Třídíme, ale máme rezervy, ukázal test. Svatební ano si řekli po kotníky ve vodě a Bohumín vítal nové občánky. Nová ortopedická ambulance v nemocnici, návštěva ministryně práce a sociálních věcí a taky pouť ve starém Bohumíně, odhozený sovětský televizor nebo housenky hodující na buksusech. I o tom ve zprávách. Vítejte. Roční rozpočet Bohumína poprvé v historii překročil hranici 800 milionů korun a přiblížil se k 900. Zaznělo na zářijovém zasedání zastupitelů města. Bylo posledním v jejich aktuálním funkčním období. Záznam z něj uvedeme v síti kabelových operátorů ještě v pondělí 17. září od 18 hodin. Z programu vybírá starosta Petr Vícha. Jedním z bodů zářijového zasedání zastupitelstva města byly dotace z rozpočtu města pro příští rok. Zastupitelstvo města vyhlásilo program dotací pro kulturu, sport a neziskové organizace na rok 2019. Ty podmínky jsou podobné jako v loňském roce. Ti zástupci tělovýchovných jednot a organizací už to znají. Teď po 30 dnech od 22.10. do 21.12. budou moci podávat žádosti. Je to na činnost, je to na pořádání akcí a také na opravy a investice. A my jsme posílili tu částku pro příští rok, to bude celkem asi 6,5 milionu korun. Rozpočet Bohumína je rekordní. Vy jste na zářijovém zasedání upravili letošní rozpočet a také už jste projednávali návrh první verze na příští rok. Městu se teď finančně mimořádně daří. My jsme v letošním roce poprvé překročili 800 milionů korun a teď po schválených úpravách a získaných dotací jsme dokonce na 897 milionech korun. A tak bylo možno rekordně opravit chodníky, komunikace, dostali jsme dotaci na veřejné osvětlení, opravují se byty, těch investic je 230 milionů korun. A to dobré hospodaření se promítne i v první verzi rozpočtu na rok 2019, kterou máme předloženou. Ten rozpočet má 10-milionovou rezervu a protože předpokládám letos přebytek, tak to se potom zase schválí na úpravu rozpočtu. Jsou tam zajímavé investiční akce, například semafory a přechody ve Skřečoni. Pokračuje velká rekonstrukce centra sociálních služeb a na ulicích Okrajní, Legií, Kosmonautů a 5. května proběhne velká rekonstrukce. SMBAK tam bude dělat vodovod, my kanalizaci, ČES bude odstraňovat sloupy a my uděláme veřejné osvětlení a nakonec nové povrchy všech těch silnic, včetně míst pro parkování. Mnozí Bohumíňáci jsou ochotni podpořit veřejný zájem a to se ukázalo v případě majetkových záležitostí. My vykupujeme pozemky pod komunikacemi za tím účelem, abychom je potom opravili. V tomto případě se jednalo o několik vlastníků na ulici Uvozní. Někteří nám se pozemky darovali, někteří za symbolickou 50 korun za metr čtvereční prodali. Také jsme vykupovali pozemky pro poslední etapu, abychom mohli dokončit inline okruh kolem Vrbického jezera. A zajímavostí bylo také to, že se nám podařilo velmi úspěšně prodat stavební parcely v Záblatí. Na jednání měla premiéru keramická plastika ve tvaru listu lípy, tedy národního stromu. K stému výročí Československa ji zhotovili a darovali výtvarníci z ateliéru Part. Ozdobí veřejně přístupné místo. Já bych rád využil této příležitosti a poděkoval všem zastupitelům, ale také všem členům komisí a výboru a těm, kteří se po celé ty 4 roky podíleli na činnosti pro město, za tu jejich práci a chtěl bych to ocenit. Lidé ze sídliště versus domkaři. Třídí odpad správně nebo neseparují? Bohumín po 5 letech zopakoval pokus, kdy nechal obsah kontejnerů a popelnic s domovním odpadem probrat. A výsledek? Ve smetí stále končí 1/5 dál recyklovatelných věcí. Celkově se ale objem papíru, skla a plastu ve směsném odpadu dlouhodobě snižuje.
Je 6:30 ráno. Do areálu technických služeb přijíždí svozové auto, které právě nabralo odpadky z kontejnerů v centru města. Četa se pouští do nezávidění hodného úkolu vytřídit, co se dá. Cílí na plasty, sklo a papír. Přijelo z centra města, konkrétně z ulice Poděbradové, kde vysypalo vlastně 8 velkých 1100-litrových nádob na komunální odpad. Pořád si myslíme, že jsme někde na půl cesty, že ještě v tom odpadu dokážeme něco vyseparovat a tady ta kontrola nebo ta zkouška by měla dát nějaké náměty, co je dále třeba zlepšit nebo co můžeme zlepšit. O chvíli později přijíždí druhé svozové auto. Nabralo odpad z popelnic asi 20 rodinných domků v ulici 1. máje ve Skřečoni. Znovu se objevují plasty i papír, i když podstatně méně. Za to bioodpadu z ořezu stromů je mnoho. To je špatně, protože biologický odpad je možné ukládat buď do sběrného dvora, nebo si zřídit svoz biologického odpadu jaksi zvlášť. Nelíbí se mi plasty, těch je pořád ještě hodně v těch směsných odpadech. Jsou tam i věci, které nějaké autodíly, nějaké čalounění, které by vůbec do odpadu neměly jít. Podobně jako před 5 lety dopadly sídlištní kontejnery hůř. Ve zkoumaném vzorku bylo 22% dál vytříditelných věcí. Překvapivě nejvíce bylo papíru. V popelnicích z městské části bylo 15% materiálu k vytřídění, ve směsném odpadu vévodili plasty. My jsme rádi, když lidé třídí, protože za plastové láhve ještě pořád firmy platí. Za směsný odpad bohužel musíme platit už dneska i my, ale pořád je to výhodné, protože šetříme kapacitu naší skládky. Zákon zatím říká, že v roce 2024 by mělo být ukončeno skládkování, ale my nepozorujeme, že by vznikaly spalovny nebo jiné možnosti ukládání odpadu, takže já osobně očekávám, že ten termín se posune. My v každém případě šetříme kapacitu naší skládky tak, abychom mohli ji využívat co nejdéle. A až nastane to období, že se nebude moci skládkovat, tak vysoutěžíme mezi těmi dalšími alternativami tak, aby to bylo pro naše občany co nejlevnější. Papír, sklo a plasty je v Bohumíně možné třídit už na 130 místech. Přijímají je taky sběrné dvory. Jen v loni lidé ve městě vytřídili 918 tun materiálu. To je nejvíce od počátku recyklace. Po chudších letech nabrala pouť ve starém Bohumíně opět grády. Takové jsou ohlasy návštěvníků letošního ročníku. Poutní slavnosti přálo v neděli 9. září počasí a na zaplněném náměstí v historickém jádru města to bylo znát. Už od rána se tu točily kolotoče všech možných velikostí, včetně obří lavice, která nabídla až extrémní zážitek. Menší děti si zase užívali autíčka nebo nafukovací skákací hrady. Nejen mladí pak zkusili štěstí v pouťové střelnici. Kdo měl přesnou mušku, udělal radost svým nejbližším. Stejně jako ti, kteří zavítali do stánku s perníkovými srdíčky. Pokud jste nestihli pouť ve starém Bohumíně, zaměřte už tuhle neděli 16. září na Podobnou do Skřečoně. Přes 200 nominovaných, nakonec 14 oceněných. Svaz měst a obcí pod záštitou prezidenta republiky podruhé vyhlašoval nejlepšího starostu let 2014 až 2018. Petr Vícha, starosta Bohumína, získal ocenění pro nejlepšího starostu Moravskoslezského kraje. Rozvoj obcí a měst hodnotila porota složená ze zástupců státní správy, akademické sféry i soukromého sektoru. Ocenění rozdávali také dobrovolní hasiči. Okresní sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska na návrh dobrovolného sboru ze Šunichlu udělilo Petru Víchovi medaili za zásluhy v rozvoji hasičstva a jeho činnosti. Jde o vysoké ocenění. Hasiči ho dostávají zpravidla za mnohaleté působení ve sboru. Sdružení může medaili udělit i civilním osobám. Masarykova základní škola v centru města konečně i s podobiznou Masaryka.
Přestože druhá největší škola ve městě nese název prvního československého prezidenta, nic ho zde dosud nepřipomínalo. Až nyní. V interiéru budovy našel místo sádrový odlitek, který posloužil pro novou bustu na budově radnice, odhalenou letos v červenci. Pro skoro 10 kilo těžký kus město nechalo vyrobit u místního kováře speciální kování. Tatíčka Masaryka ve škole připomíná taky výstava nazvaná Historická zastavení k výročí republiky a chystaným 95. narozeninám školy. Tématicky navazuje na úspěšnou výstavu Bunkry němí strážci hranic. Zahrádkáři sčítají škody, které páchá zavíječ zimostrázový. Housenky hnědobílého motýla hodují hlavně na buksusech a keř dokáží zlikvidovat za pouhých několik dnů. Jako na hřbitově ve Starém Bohumíně, kde padla celá alej navzdory postřiku. Škůdce, jehož populace se v Česku neuvěřitelně rychle rozrůstá, nemá v Evropě přirozeného nepřítele, je původem z východní Asie. Jen na Bohumínsku se počet napadených keřů odhaduje na tisíce kusů. Zahradníci letos registrují už třetí generaci škůdců a postřiky zabírají jen omezeně. Aplikovat je v pravý čas je totiž složité. Co do množství housenek zavíječe, je letošní rok rekordním. Na zeleň útočí taky předivka zhoubná a vlanatka lipová. Nemocnice v Bohumíně posiluje ortopedii a možná ještě do konce roku taky plastickou chirurgii, oznámilo to její vedení. V městském zdravotnickém zařízení funguje od září další ortopedická ambulance. Operatéři se na místních sálech pustí rovněž do menších ortopedických operací s krátkou dobou hospitalizace pacienta. Nové ortopedické pracoviště má zázemí v přízemí pavilonu A, kousek od operačních sálů a na půli cesty k rentgenu. Ambulance je v provozu každý pátek od 7 ráno do 11:30 a od 12 do 15:30 odpoledne. Všichni pacienti se na nás mohou obracet s jakýmikoliv zánětlivými či degenerativními onemocněními kloubního pohybového aparátu. My máme specializaci na ortopedii a traumatologii, takže od vyvrtnutých kotníků, kolen, pádů, z kola. Od začátku září začíná fungovat v prostorách nemocnice nová ortopedická ambulance, kterou budou provozovat lékaři původem kdysi z fakultní nemocnice. Je to typ péče, který tady v Bohumíně zatím není. Je to záležitost, kterou potkává spoustu lidí a já jsem velmi rád, že lidé nebudou muset cestovat mimo Bohumín, nebudou mít dlouhé čekací doby. Předpokládáme, že ty termíny budou velmi krátké. Doporučení obvodního lékaře je výhodou. V ambulanci funguje objednávkový systém, v moderní době výhradně telefonicky. Ortopedie nebude jen zde, vrátí se taky na místní sály. Nebudou se tady provádět ty veliké operace výměny kloubů, kyčelních nebo koleních a podobně, ale půjde o to, když někoho například bolí koleno, má přetrhané vazy, má problémy s menisky, tak by se udělal diagnostický výkon napřed pomocí jenom drobných vpichů do toho kolene a většinou se to dá takto i definitivně vyřešit, že tam provedou nějaký úkon. Cokoliv, v podstatě jakoukoliv operaci, která je proveditelná v rámci velmi krátké hospitalizace pacientům v jejich domácím prostředí. Aby vlastně občané nebo obyvatele města Bohumín nemuseli dojíždět do okolních měst. Dalším posílením nabídky péče by mohla být plastická chirurgie. Bohumínská městská nemocnice o ní aktuálně vyjednává a optimistický výhled je spustit ji ještě do konce roku. Byť letní období patří u každé nemocnice k těm obtížnějším, protože klesá počet plánovaných operací a tím pádem pojišťovny tolik neplatí, tak nám se teď podařilo už vlastně od měsíce června dostat nemocnici do černých čísel. Jsme v zisku a předpokládáme, že v zisku budeme i za měsíc srpen. Takže věřím, že na podzim se ta ekonomika ještě vylepší, že ten zisk bude podstatně větší a že napravíme ty problémy a ty ztráty, které tady vznikly začátkem roku, takže doufám, že nemocnice dopadne velmi dobře, že ekonomika nebude zásadním problémem naší nemocnice a umožní nám to právě vyvíjet nové aktivity, přijímat nové lidi. Město provoz nemocnice dotuje. Letošní původní plán počítá s 18 miliony korun.
Lékař, zdravotní sestra, fyzioterapeut, radiologický asistent, ale i kuchařka. Tyto volné pozice špitál nabízí uchazečům a zdravotním sestrám speciálně náborový příspěvek 35 tisíc. Roční rozpočet skoro 900 milionů korun, 21,5 tisíce obyvatel, 7 městských částí. Bohumín, město ve Slezsku, město na hranici dvou států. V komunálních volbách vybereme jeho nové zastupitele. Bylo jich přesně 23. V jakém stavu Bohumín zanechávají po 4 letech? A co noví či staronoví kandidáti? Co zavedou, co podpoří, anebo co zruší? V letošních komunálních volbách v Bohumíně kandiduje 8 politických stran, hnutí a koalic. Před volbami se sejdou tady, v budově Bohumínské radnice, ve velké předvolební debatě. Diskutovat přijdou lídři kandidujících stran, hnutí a koalic. Daniel Galuška, Česká pirátská strana. René Jakus, Komunistická strana Čech a Moravy. Jan Malchar, Bohumínská čtyřkoalice. Petr Vícha, Česká strana sociálně demokratická. Tomáš Fodor, Dobrá volba 2016. David Mariška, Občanská demokratická strana. Václav Polok, Nezávislý. Andrea Babišová, ANO 2011. Jedna žena a 7 mužů. 90 minut v přímém televizním přenosu z jednací síně zastupitelů Bohumína v úterý 25. září od 17 hodin. Dojde i na vaše dotazy. Posílejte je e-mailem nebo SMS-kou. Reprízy pořadu odvysíláme v pátek 28. září a v pondělí 1. října od 18 hodin. Svatební ANO už v Bohumíně zaznělo taky v kině, na bunkru, v doprovodu vojenské kolony a nejnověji pokotníky ve vodě. Pláž Kališova jezera si vybrali pro uzavření manželství Kateřina a Kamil Salamonovi z Orlové. Pro fanoušky přírody a rybaření to byla druhá svatba v životě a zkrátka chtěli jinak. Protože milují americký fotbal, namísto společenského oblečení sáhli po jeho dresech. Pane ženichu, zda chcete dobrovolně vstoupit do manželství se zde přítomnou nevěstou, paní Kateřinou Kuchačkou? Ano. Děkuji. Táži se vás, paní nevěsto, zda chcete dobrovolně vstoupit do manželství se zde přítomným ženichem, panem Kamilem Salamonem? Ano. Děkuji. Jak vznikl nápad uspořádat svatbu na pláži Kališova jezera a pokotníky ve vodě? To bylo asi tím, že jsem žil 24 roků ve Spojených státech na Floridě. Jsem dost velký rybář vášnivý. Zavedl jsem do toho i svoji přítelkyni, teďka už svoji ženu. Tak jsme se rozhodli právě, že to uděláme někde ve vodě. No, chtěli jsme to v plavkách. Na Tělické přehradě nám to zamítli, že to je jako, že to je nekrásné, nebo něco tak by to řekl. V Dolní Lutyni taky ne, až Bohumín řekl, že nemá s tím problém, že budeme aspoň první, kteří jako, asi tak nějak. Novomanželka spokojená s průběhem a s tím, jak to vypadá na Kališově jezeře? Maximálně spokojená, protože vlastně sluníčko nám přeje krásně, takže všechno vyšlo tak, jak má. Spokojená.
Sídliště, která připomínají smetiště. Podobné obrázky se na vybraných místech Bohumína objevují často. V ulici Svatopluka Čecha, kdo si vyhodil k popelnicím koberce a linolea. Jen o kus vedle se jiný autor podobným způsobem zbavil postele i s úložnými šuplaty. Další fotografie jsou z ulic Husova a Poděbradova. Tam se strážníkům povedlo autory černých skládek dopátrat. A taky sousedi mají oči. Přitom bohumíňáci mohou věci odevzdávat zdarma do sběrného dvora BM servisu, a to 6 dnů v týdnu. Patří tam i tento historický kousek. Sovětský televizor Elektron někdo umístil u popelnic ve vnitrobloku za kavárnou. Byl barevný, měl dokonce 8 předvoleb, ale do sběrného dvora sám skutečně nedojde. Jen letos strážníci dosud vyřešili 38 černých skládek a uložili pokuty za skoro 19 000 korun. Volební komise jsou kompletní, los určil jejich předsedy. Přípravy na komunální a v okrsku, kam spadá Bohumín, taky senátní volby vrcholí. Roznos hlasovacích lístků začne ve středu 19. září. K voličům se musí dostat nejpozději v úterý 2. října. Pro komunální volby bude jeden obří hlasovací arch. V případě senátních voleb jeho prvního kola klasické menší hlasovací lístky. Volby proběhnou v pátek 5. října od 14 do 22 hodin, v sobotu 6. října od 8 do 14 hodin. Do haly zimního stadionu se po letní přestávce vrátil život. Bospor z kraje týdne dokončil výrobu ledové plochy. Od pátku 14. září je k dispozici místnímu hokejovému klubu a hobby hráčům ledního hokeje. Bruslení pro veřejnost začne 6. října a bude každou sobotu a neděli od 15 hodin do 4:30 odpoledne. 6. října taky startuje nový ročník školy bruslení. Přihlásit se mohou děti i dospělí. Podrobnosti na webu bospor.info. A od soboty 15. září funguje taky sousední akvacentrum. Pravidelná odstávka k regeneraci trvala 12 dnů. Postačila k menším opravám. Větší zásahy v bazénových vanách nejsou potřeba, potvrdila kontrola. Florbalu ve městě je 20 let. Klub první SC Bohumín 98 vznikl na jaře 1998. Výročí oslavil, jak jinak, přímo na hřišti. V hale Bospor domácí v exhibičních utkáních vyzvali například polský extraligový klub Jadberk Pionier Tychy. Veteráni, muži 35+, pro změnu nastoupili proti silnému protihráči z Opavy. A protože šlo o výročí a okamžiky výjimečné, vzali florbalovou hůl do ruky i ti, kteří už ji dávno pověsili na hřebík. Výsledky nebyly až tak podstatné, atmosféra kulatin byla výborná. I díky tomu, že si jeden z účastníků odnesl hůl švédského reprezentanta Jonase Adriansona. V dražbě se její cena dostala nad 2000 korun. Výtěžek podpoří činnost mladých bohumínských florbalistů. Mám 15 podnětů, jak zregulovat v tuzemsku obchod s chudobou, skrotit předražené ubytovny a pomoci těm, kteří to skutečně potřebují. Zapojím do toho 5 rezortů, oznámila v pondělí ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Pouhý den na to zavítala do Bohumína, který se s ubytovnami potýká už několik let. Za metr čtvereční v městském bytě v průměru 63 koruny, v soukromé ubytovně či pronajatém bytě mnohem více a ze sociálních dávek. K tomu kumulace početných rodin, hluk, nepořádek a provokace okolí. Obcím se sociálním biznesem došla trpělivost a teď dost možná i státu. Většina z těch 15 podnětů, protože to je důležité zdůraznit, jsou to podněty, nejsou to rozpracované věci, tak jsou bohužel legislativního charakteru. To znamená, že to bude trvat. Lze hovořit o zkrocení sociálního biznesu či biznesu s dávkami? Já bych chtěla zdůraznit, že to není jenom otázka Ministerstva práce a sociálních věcí. Musí se na tom podílet Ministerstvo průmyslu a obchodu, Ministerstvo pro místní rozvoj, Ministerstvo vnitra, ale také Ministerstvo zdravotnictví. A pokud budeme všichni postupovat s tím stejným cílem konečně utržit nebo učinit těm šmejdům přítrž, tak se to podaří. Jsou tam určitá opatření, která jsou schopná nebo ministerstvo je schopné je realizovat hned. To je vytvoření cenových map a od toho potom přihlížet k tomu, jaké jsou maximálně náklady na bydlení, dále třeba omezení
nebo zastropování částek vyplácených na služby, které užívají ti klienti v těch bytech, a těch variant je tam spousta. Myslím si, že je tam viditelná snaha něco změnit. 38 bytů s asistovaným sociálním bydlením a cílem dostat lidi do běžného života a k povinnostem. Program Bohumína a Armády spásy pomáhá potřebným. Aktuálně je obsazených 30 bytů. Nájemníci, někteří právě z ubytoven, dodržují přísná pravidla. Bohumín vybírá pečlivě, tak aby na uvolněná místa v ubytovnách nepřišli noví lidé z okolí. Mně se to moc líbí, udělalo to na mě dojem a evidentně to funguje, takže je to příklad pro všechny ostatní a budu o tom mluvit a budu to propagovat. A další téma pro ministryni práce. Bylo jich až 250. Teď je veřejně prospěšných pracovníků 100 a vypadá to, že na úklid v ulicích jich bude ještě méně. Dočasně možná nikdo. Je už tady upozornění úřadu práce, že do budoucna máme počítat pouze na zimní měsíce pouze z 25 a zatím od jara ta situace není vyjasněná. Může se stát, že veřejně prospěšní pracovníci k dispozici nebudou, což bychom určitě poznali na vzhledu města a samozřejmě by udržování toho vzhledu města v nějaké schůdné verzi stálo nemalé prostředky město Bohumín. My jsme v tomhle roce v situaci, kdy končí evropské projekty, přes které byla velká část těch veřejně prospěšných prací financována, proto tam dochází k těm výkyvům. Zároveň už při projednávání rozpočtu na příští rok s paní ministryní financí jsme se bavili o tom, že to bude potřeba systémově uchopit. Já o to budu usilovat, aby to bylo dlouhodobější, stabilnější, aby starostové mohli lépe plánovat. Ministři si v Bohumíně podávají dveře. Rezort práce a sociálních věcí ještě v září vystřídá doprava. Kvůli obchvatu z Křečoně přijede koncem měsíce ministr Dan Ťok. Jedno čínské přísloví praví, abyste pochopili lásku vašich rodičů, musíte sami vychovávat děti. Tento úkol teď čeká na rodiny Bohumíňáků, kterým do nich přibyl nový člen. Malé holčičky a kluky město oficiálně uvítalo do svých řad v sobotu 8. září. Vítání občánků pořádala místní matrika a komise pro občanské záležitosti. Že mi nožky slouží k hůzi, zjistil jsem zakrátko. Batolím se od té doby jako malé káčátko. Kaši z mlíčka, tu já rádo. Slavnostní atmosféra se vším všudy. Hudba, verše o životě, uvítání matrikářkou. Rodiče malých Bohumíňáčků dostávají pozvánku poštou s termínem a dalšími podrobnostmi. Obřadem provází Vilém Banert, předseda Komise pro občanské záležitosti. To bude záležet také na vás, tatínku a maminko, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, jak náročný k němu budete a ještě mnoho okolností rozhodne o tom, jaký to bude člověk. Do pamětní knihy Bohumína byli v sobotu 8. září zapsáni tito noví občánci. Jiří Konvička, Aneta Pětrašová, Tomáš Veverka, Jan Cieslar, Aneta Walterová a Štěpán Zavadil. Kluky, kterým patřilo čestné místo v první řadě, maminky přivedly na svět v porodnicích v Ostravě a v Karviné. Miminka se narodila v červnu. Bohumín jim v upomínku věnoval praktickou deku a knížku Moje první album. Kronika jejich potomka už teď může mít několik zápisů. Brzy vystřídají tyto hosty v obřadní síni další. Příští vítání nových občánků matrika plánuje v sobotu 22. září. Thank you.
Za tradiční poutí z kolotoči, stánky a cukrovou vatou se vydejte do Skřečoně. Už tuhle neděli, 16. září od 10 hodin, koná se v okolí tamního kostela a na hřišti v areálu Gliňoč. V neděli 16. září znovu za fotbalem. FK Bospor Bohumín vyzve SK Hranice. Hraje se na hřišti za parkem v areálu Pavla Srníčka. Úvodní výkop je v 15:30 odpoledne. 15 let tvůrčí kariéry slaví bohumíňák Pavel Oparty výstavou v salonu Mariška. Obrazy a grafiky můžete vidět vždy v úterý a ve čtvrtek od 15 do 18 hodin až do 23. října. Písně světových muzikálů i nejslavnější šansony, včetně hitů slavné Edith Piaf. Recitál herečky a zpěvačky Hany Fialové, držitelky ceny Thálie 2014, bude zážitkem. V sále domu pod Zeleným dubem ve středu 19. září od 19 hodin. Bohumínská spisovatelka Helena Červenková opět otevře stránky životního románu o věčném hledání muže na inzerát. Pořad Hledání lásky doprovodí kytara od Temaňáka. V salonu Mariška ve čtvrtek 20. září od 18 hodin. Mimořádné prohlídky pěchotního srubu MOS 4 Šedá vila, který mnozí obyvatelé Bohumína znají jako bunkr u transformátoru. Nenechte si ujít jedinečnou šanci v sobotu 22. a v neděli 23. září po oba dny od 12 do 19 hodin. Pradědeček byl prvorepublikovým legionářem. Tomáš Rusek se vydal v jeho stopách. Historik a rodák z Bohumína křižuje Českem s legiovlakem československé obce legionářské. Nejen o tom ve studiu B tady u nás už za chvíli. Ze zpráv je to pro dnešek všechno. Děkuji za pozornost a brzy na viděnou. Křižuje republikou s legiovlakem a dnes přišel do studia v uniformě vojáka československých legií. Mým dnešním hostem ve studiu B je Tomáš Rusek, historik a také rodák z Bohumína. Tomáše, zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. Hned v úvodu se přiznám, parádní uniforma, tohle je věrná replika. Do jakého období ji můžeme zařadit? Je to věrná replika. V podstatě to uniforma našich ruských legionářů vychází vlastně z ruského stejnokroje, který tehdy používala i ruská armáda. Ovšem už s tím československým značením, v té době pro mnohé asi netradičně bílá a červená. No a konkrétně tento stejnokroj, co dneska mám na sobě, tak by se dalo říct, že by zapadal do druhé poloviny roku 1918, do období vystoupení našich legionářů v ruské občanské válce proti bolševikům. Takže zhruba, dejme tomu, nějaký ten říjen roku 1918, tak to ti naši legionáři tedy na té Sibiři vypadali. Co patřilo do výbavy nebo do výstroje vojáka československých legií? Ono to samozřejmě záleželo, u které části sloužil, ale pěšák, pěchota, tak byla vyzbrojena standardní ruskou puškou Mosin Nagant z roku 1891. Puška měla náboje ráže 7,62 mm, samozřejmě byla opatřena i bodákem. Někteří legionáři pak mohli mít u opasku také ještě takovýto kinžál, což je vlastně ruská kozácká dýka, sloužilo to jako poboční zbraň v boji muže proti muži. Kdybychom diváky uvedli do kontextu a připomněli historii, tak jaká byla úloha československých legií? Děkuji za tu otázku, byla velice důležitá. Bez československých legií by v podstatě nemohl vzniknout samostatný československý stát. Československé legie potom byly dobrovolnické útvary, které se tvořily během první světové války a bojovaly za v podstatě národní svobodu, za ideu samostatného československého státu. Zmiňoval jsem v úvodu legiovlak. To je velká atrakce československé obce legionářské, protože legiovlak křižuje Českou i Slovenskou republikou. Z čeho se skládá? Z jakých vozů? V současné době je legiovlak tvořen vlastně 13 vozy. Jsou to, pokud možno, věrné repliky vozů, které byly používány i těmi našimi ruskými legionáři právě na Sibiři během tejch a na báze přes celou transsibirskou magistrálu. No a návštěvník tam může vidět rozličné vozy od těch ubytovacích přes některé zápolní, zdravotnické, nově také polní kuchyni, saloní, štábní vagón a tak dále.
Já bych se u některých vagónů ještě s dovolením zastavil, protože jsem našel článek a v něm mě zaujaly třeba vagóny nazvané Tepluška, Kovářský vagón anebo Plukovní prodejna. Pojďme k ním říct něco blížšího. Určitě, dobře se ptáte, zrovna ty první dva jmenované Tepluška a Kovářský jsou teď nově vyzdobeny krásnými malbami, takže pokud nás navštívíte, tak je to zase o něco zajímavější. Konkrétně ta Tepluška je pak asi nejcharakterističtějším vagónem, který byl používán u těch našich legií. Je to v podstatě vagón ubytovací, vyráběný z nákladních vozů, takže máte tam kamínka, jsou tam pryčiny, na kterých se spávalo, jsou tam i ty pušky, aby se legionáři mohli pohotově bránit. No a celý ten název je pak odvozen od slova teplo, je to vlastně rusismus, právě protože tam byly ty kamínka. Ovšem nějak si to neidealizujte. Na Sibiři v zimě a v noci zejména mohou ty teploty klesat třeba i k minus 40 stupňům Celsia, takže tehdy se ta Tepluška nedala v podstatě vytopit a i tak tam byla velká zima. Vaše úloha v legiovlaku je jaká? A v této uniformě vás tam můžeme potkat i třeba teď v létě, kdy byly tropické třicítky? Můžete mě tam potkat i v této uniformě, ovšem stejně jako to bylo tehdy před těmi stolety, tak i dneska mám vlastně dva typy těch stejnokrojů. Oni vlastně se od sebe nějak střivě neliší, ale liší se materiálem. Toto je soukena uniforma, když to v létě se pak používá plátina, která přece jenom prostě je lepší na ty tropické vedra. Ale jinak ano, můžete mít v této uniformě, má úloha na tom legiovlaku je průvodce, takže já provádím to výstavou, krom toho se taky starám o údržbu společně s dalšími čtyřmi kolegy. Můžete mě potkat i v té plukovní prodejně, tam si můžete zakoupit nějaké suvenýry, odbornou literaturu nebo třeba legionářské deníky. Takže ta práce průvodce je trošku jiná než práce klasických průvodců na hradě. My se staráme opravdu o celý ten vlak, v podstatě jsme posádka toho legiovlaku. Jak dlouho trvá sezóna legiovlaku a co lidi nejčastěji zajímá, anebo čím jsou nejčastěji nejvíc překvapeni, že to nevěděli, vůbec netušili? No, sezóna legiovlaku standardně trvá od poloviny března do začátku prosince. To jsme v podstatě nepřetržitě na cestách, v současné době vždycky to znamená týden na nějakém nádraží, pak se mění vlastně stanice. Návštěvníky pak zajímá asi nejvíc ta Tepluška, jak jste zmínil. Častokrát obdivují to, co ti legionáři dokázali. V podstatě o tom se po roce 1948 z pochopitelných důvodů nemohlo vůbec mluvit, takže ta jaksi kolektivní paměť na ty legionáře upadala. Takže oni jsou velice překvapení, že ti naši legionáři například v létě roku 1918 drželi většinu té asijské části Transsibirské magistrály, nějakých 7000 kilometrů té železnice a v podstatě byli považováni za nové pány Sibiře. Vaše cesta k legiovlaku vedla přes historii, kterou jste vystudoval na Slezské univerzitě v Opavě. Tam nebo ještě mnohem dřív vás oslovila tématika československých legií? Já se musím přiznat, že v podstatě ta tematika těch legií takto dohloubky mě oslovila až během toho mého studia. Souviselo to s mou bakalářskou práci, která se věnovala životu a osudům legionáře Jana Čapka. No a v souvislosti s tím už se začal odvíjet ten můj legionářský život, kdy já jsem se dostal do kontaktu s československou obcí legionářskou. Tam mi naopak nabídla potom práci na tom legiovlaku, pořádá rozličné akce, kterých já jsem se účastnil a čím dál tím více jsem tomu propadal. Takže už nejenom Jan Čapek, ale už obecně i ty legie, takže publikují i obecné články a tak dále a je to velká vášení. Já bych připomněl divákům Bohumínské televize, že s prací o zakladateli československých legií v Itálii Janu Čapkovi jste získal druhé místo na celostátní vědecké studentské konferenci. A vy jste se tomu bádání věnoval i přímo v Itálii, je to pravda? Je to pravda. Já jsem využil studentskou pobytu Erasmus zahraničního, kdy jsem studoval půl roku na univerzitě v Turíně a právě během toho pobytu jsem se dostal do kontaktu s mnoha italskými historiky, kteří se zabývali nejenom tou velkou válkou obecně, ale právě i tématem těch československých legií, takže ti mi právě indikovali, ve kterých archívech by třeba mohlo být něco zajímavého pro tu mou práci, což se nakonec opravdu ukázalo pravdivým. Takže spousta těch archivních materiálů a třeba italské literatury se pak objevuje v poznámkovém aparátu v té práci. Ba co více, podařilo se nám v součinnosti s italským historikem Brunem Markuzem odhalit dokonce dvě pamětní desky věnované právě Janu Čapkovi v místech, kde on skonal v den svých 42. narozenin, takže kdo by dneska jel například na výlet nebo na dovolenou do Benátek, tak se může určitě zastavit ve Vosal tady Piave, kde na zdi restaurace rodiny Doreto je umístěná velká pamětní deska věnovaná Janu Čapkovi. Je sympatické, Tomáši, že vy jakožto rodák z Bohumína jste se nadchl pro československé legie. Diváci mohou vidět, že včetně vizáže. A s legiemi cestujete napříč Evropou, protože jsem se od vás dozvěděl, že také se staráte o hroby našich vojáků v zahraničí.
Ano, ano. Československá obec legionářská a je to vlastně jedna z hlavních jejich činností, se stará právě jednak o ty vojenské hroby, československé vojenské hřbitovy, pomníky, které se nacházejí třeba i v zahraničí. Ono by se mohlo zdát, že se staráme pouze o ty prvoválečné pomníky a hroby, ale není to pravda. My se staráme v podstatě o veškeré válečné hroby české a slovenské. To znamená třeba i ty druhoválečné. Já konkrétně jezdím nejčastěji asi do té Itálie, ono to je nabílet tím, jak jsem pracoval na té práci o tom Janu Čapkovi, ale ocitl jsem se třeba i u ukrajinského Zborova. Tam právě 2. července roku 1917 se odehrála nejslavnější bitva těch československých legií. Měl jsem možnost jít do Francie na ty slavná bojiště k Teronu, k Buzier, do Británie. Takže opravdu máme působnost, dá se říci, celoevropskou minimálně. Ač mladý, máte neuvěřitelný přehled o historii, spoustu aktivit, které se váží k historii, na kterou odkazujeme v letošním roce z tého výročí vzniku Československa. Ale nejen o tom, protože my dva jsme se potkali také v Českém Krumlově, kde jste dělal průvodce. Český Krumlov, to je perla. Jak se člověk dostane k takové práci? Je to zase spojitost s tím, že historie vás baví už od dětství? Ano, velikou okliku se dá říct, že i takto. Ale skutečnost byla trošku prozaičtější. Na vývězce právě na univerzitě jsem se dozvěděl o tom, že se hledají noví průvodci na Českém Krumlově. Takže jsem se nahlásil, mimochodem to výběrové řízení, protože je to sezónní práce, tak se vyhlašuje každým rokem, takže kdokoliv má možnost se přihlásit. Proběhlo výběrové řízení, tam se zkoumá hlavně jaksi odbornost toho průvodce, ale zase si nepředstavíte, že by to nezvládl člověk, který nestudoval dříve historii. Je to poměrně lehké se naučit ten průvodcovský text. Samozřejmě, když má člověk povědomí o té historii obecnější, tak je to vždycky výhodou. Dále je třeba znát minimálně jeden světový jazyk, v mém případě to byla angličtina. No a když proběhne to výběrové řízení úspěšně, tak potom opravdu kdokoliv se může dostat i na takto, v podstatě by se dalo říct, významné průvodcovské místo, neboť to je druhý nejnavštěvenější hrad a zámek v České republice. Někdo může říct, historie, dějepis, to je nuda, to jsou jenom fakta, ale konkrétně ve vašem případě ten výklad mě osobně velmi bavil. Jak to udělat, aby to zaujalo i ty, kteří do té historie takzvaně hodně nefičí, aby je to zaujalo, aby opravdu pozorně poslouchali, protože my jsme se v Českém Krumlově opravdu dozvěděli spoustu zajímavých věcí. Je to poměrně jednoduché, když se člověk nad tím zamyslí. V podstatě ve škole nás učí letopočty, data, panovníky a jsou takové suché záležitosti. Je to dáno tím, že prostě na to ten prostor v té učební hodině není takový. Ale historie, to je vlastně nekonečná nit různých lidských příběhů. A když to člověk postaví, myslím, ten výklad právě na těch lidských osudech, na to, co ti lidé zažívali, co třeba jedli a tak dále, jak by vypadalo jejich ubytování, tak to potom ty lidi zajímá. Konec konců dneska se asi nenajde člověk, který by nesledoval nějaký ten seriál v televizi, který je v podstatě taky nití různých lidských příběhů a to je i ta historie. Takže když se to postaví takto, tak potom není co řešit. Kdyby to šlo a měli bychom tu možnost, že vás teď přenesu do nějaké doby v historii, tak kterou byste si vybral a proč byste v ní chtěl žít? No, to je dost obtížná otázka, protože těch období a údobí by bylo velice hodně. Ale když řeknu prvně, co mi napadla, tak asi renesanční Itálie, Florencie, 15. 16. století, kdy se tam rodí ten nový umělecký styl, lidé se vrací k tomu antickému odkazu, k velkým dílům řeckým a římským. Takže to bych chtěl zažít v podstatě. To si myslím, že byla velice krásná doba, romantická, že by bylo fajn se tam podívat. Říká Tomáš Rusek, historik z Bohumína, člena Československé obce legionářské, můj dnešní host ve studiu B. A já vám děkuji za rozhovor i za návštěvu. Také děkuji. Ze studia zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.